Tak čau lidi, tady Lovin, já vás vítám u dalšího videa a dneska tu budeme na poradě na Aron SMP. Kdybyste se chtěli přidat, samozřejmě můžete, ale musíte mít Origo Minecraft a odkaz vám dám do popisku videa na Discord, tak se určitě nezapomeňte podívat, aby nás tady bylo víc. Zatím jdeme se unmutenout. Vnitř je zákaz vstupu dovnitř. OK, tak všichni před asi ne, pojďme všichni před, ne? Ale my nemáme vrta. Ale všichni před radnici, ne? Já pojďme všichni před radnici. No je tady, A to je epický vstup. Adame, armor, všichni armor dolů. Vrt Jo, je necítím se bezpečně. Tak si dej do backpacku. Koho se můžeš bát? Já to vám všechno plním. Já zabiju. Tvojí vlády se můžu bát? Tak kamo, co dělá Borec, co tady furt není. Dobrý, tak no. On typicky zase čumí na shorty, to je jeho klasika. Já ho zabiju. Já na chvilku se mutnu. Kdo potřebujete si vyklidit inventář, tak tady je double chest a... Asi v pohodě. Dobré. Já vím, že lidi říkali, že nemají místo v invu, tak... Počkej, já tady mám Tak vlastně hele, půjdeme bez vrta, ne? backpacky. Půjdeme bez vrta. To je asi jedno. Jo, jediný já můžu mít armor a to je zlatá helma, jo. Je, představme si, že je to koruna.